Dobrý den, začínají zprávy Plus Jihočeské televize. Zbytečných výjezdů Jihočeské záchranné služby a nadužívání sanitek přibývá. Lidé, kteří by mohli sami dojít k lékaři, si totiž raději zavolají záchranku. Sanitky vyžijí zhruba k 30% případů, kdy pacienti nejsou v ohrožení života a nemají vážné zdravotní problémy. Tohle je operační středisko Jihočeské záchranné služby v Českých Budějovicích. Lidé, kteří tady pracují, přijímají denně stovky hovorů. Volající je žádají o výjezd sanitky k různým zdravotním potížím. Bolesti břicha. Jestli by to bylo možné, já jsem teď volala opakovaně, neberu nám to. Na jedné směně slouží 6 operátorů, kteří jsou pod velkým psychickým tlakem. Operační středisko zdravotnické záchranné služby Jihočeského kraje v průměru přijme zhruba kolem 400 hovorů během 12-hodinové služby. Za den je to v průměru 800 hovorů. Sanitky s posádkami udělají 200 až 220 výjezdů. Případů nadužívání záchranky přibývá. My samozřejmě se dostáváme v současné době do situace, kdy jsme používáni místo lékařské služby první pomoci. Také místo praktických lékařů, kteří právě nemají ordinační dobu. Lidé někdy volají záchranku i k naprosto banální věci. A je třeba, aby si ten, kdo volá kvůli klíštěti na břiše, záchranku rozmyslel, protože v té chvíli může někomu jinému jít o život. Každý rok stoupá počet výjezdů záchranné služby o tisíce, v některých případech úplně zbytečně. Typicky vyjíždíme v sobotu nebo v neděli odpoledne k 3 neděle starým obtížím s bolestmi zad. Přitom stačilo včas si dojít k lékaři. Nadužívání sanitek záchranné služby je problém. My víme, že tak zhruba 30% výjezdů jsou případy, na které se ten statut záchrany života opravdu nevztahuje. Sanitky často používají narkomani a opilci jako taxi k převozu do nemocnice. Většina lidí ale pomoc záchranky skutečně potřebuje. Někdy je ovšem složité to poznat. Subjektivní pocit toho, kdo volá, těžko můžeme rozporovat, zdali cítí, že to je těžká nemoc nebo není to těžká nemoc. Posádky sanitek proto k případům raději vyrazí. Jihočeská záchranná služba zaznamenala v loňském roce přes 72 tisíc výjezdů. Počet výjezdů záchranné služby se za jediný rok zvýšil o 6 tisíc. Zároveň přibývá případů nadužívání sanitek. Někteří lidé neumí rozlišit, kdy je třeba volat záchranku a kdy stačí převozní služba. Část lidí, kteří volají na linku 155 záchrannou službu, takzvaně nadužívá. Sanitky záchranné služby neslouží jen k převozu pacienta do nemocnice, ale především k jinému účelu. To znamená, že má být využívána skutečně v situacích, které ohrožují zdraví a život toho, kdo o pomoc žádá. Člověk v kritické stresové situaci někdy nerozezná, jestli zraněný nebo nemocný potřebuje výjezd záchranky. V případě narkomanů a opilců jde ale o zneužívání této služby. Tito lidé velmi často používají záchrannou službu jako taxi, jako možnost se dostat do nemocnice. Podle šéfa záchranné služby například kvůli umytí a hygieně. I k takovým případům posádky sanitek musí. Jsou někteří mezi nimi, ke kterým jedeme i 5x, 6x za den, protože nás k tomu vyzývá jednak policie, jednak občané, kteří jdou kolem. Přitom na jiném místě může jít v tu samou chvíli o záchranu lidského života. Nadužívání sanitek je hodně, zbytečné výjezdy stojí také víc peněz. Ty náklady neustále rostou, dneska vlastně minimum hradí zdravotní pojišťovny, čili stát, a ty ostatní náklady jdou za Jihočeským krajem. Ve čtvrtek odpoledne soutěžili na rybníku Pražan u Borovan malí rybáři z jihu Čech. Sešly se tu 40 dětí z rybářských kroužků z Ledenic, Borovan, Trhových Svinů a Českých Budějovic. Nejvíc ryb nachytal 13-letý Štěpán Rybář. Štěpán Rybář se za své příjmení umí náležitě poprat. Své rybářské dovednosti předvedl i na závodech malých rybářů na rybníku Pražan v Borovanech. Za 2 hodiny čistého času tu ulovil neuvěřitelných 25 ryb. Speciální techniku jsem neměl, ale chytal jsem na malý háčky a jemný vybavení a kvůli tomu jsem chytil tolik ryb, podle mě. Soutěžícím se vždy započítala délka každé ulovené ryby a zvítězil ten, který nachytal nejdelší řadu ryb. 14. 13. Děti chytali volnou technikou. Nechytáme jenom povinnou plavačku, která se chytá normálně při zlaté uděci, ale mají volný způsob, to znamená podle uvážení dětí, můžou chytat i na položenou, i na plavanou, prostě na feeder, jak si zvolí. Líbí se mi tady hodně, ale zatím jsem nic nechyt, teda záběry nějaký byly na kuřici a jinak nic. A na co chytáš? Teď chytám na kukuřici a na červa.
tak většinou se chytá bílá ryba, to znamená plotice, cejně, perlíně. Už tady byly záběry kapří. Rybářský kroužek je sice většinou doménou chlapců, ale najdou se tu i výjimky. Třeba 9letá Linda Bonešová rybářský lístek získala před rokem. Můj brácha začal chodit první na ryby a mě to taky zajímalo, tak jsem začala taky chodit na ryby. Závody si užívali nejen děti, ale také rodiče, kteří jim drželi palce. Martin Felenda je sám rybářem a k rybařině přivedl i svého syna. Dva záběry za tu chvilku, co jsem tady byl, tak měl. Zatím teda mu ta ryba vždycky upadla, tak myslím, že se to zlepší. No. Všichni malí rybáři si ze závodu odnesli nejen spoustu zážitků, ale i hodnotné ceny. Vendula Kostohryzová, Jihočeská televize. Malí rybáři prokázali znalosti rybářského řádu. Vedoucí rybářských kroužků je po celý rok trpělivě učí praktické dovednosti, hodu do dálky a na přesnost navazování háčků nebo poznávání ryb. Kroužek vedu asi už 15 let tady. 15 let? A 35 vlastně rybaři. No tak. Takže za tu dobu vám prošlo rukama hodně rybářů. Vzpomínáte třeba na někoho, kdo to pak dotáhl hodně daleko s rybařením? Tak my jsme takový jenom malinký, takže z našich jako jsme rádi, že se dostanou aspoň na ty okresní kola, takže nám stačí drobet úspěchu, nemusíme mít ty velikánský. Malí rybáři se s námi podělili o své největší zážitky u vody. Byla velká, byl to velký kapr a už jsem chytil i amura velkýho. Hezký ryby to byly. A pouštíš je zpátky do vody, nebo je mamka připraví k večeři třeba? Když jsou malí, tak spíš je pouštím, ale tak někdy si vemu, ale zase spíš pouštím. A chutnají ti ryby? No, jaký? Co ti chutná nejvíc? Kapr. A jak dlouho chytáš? Jsi malinký, tak bych řekla tak rok, dva? Rok, nějak tak, dva spíš. A kdo tě naučil chytat, jak jsi se k tomu dostal? Strejda. Pétě a pak tamhle ten Adámek, ten přišel na kroužek. Tak jsem se začal taky bavit jako s tím chytáním. U nás v Žabech na Kovářský jsem chytnul asi největšího okouna. Jak byl velký? Už si dopamatuju. Papi, co tam se dělá? Adámku, a co tady, daří se ti? Už ti nějaká ryba zabrala? Kolik? Já nevím. Dostal jsem se k tomu od tačky a dědy a chytám tak rok, možná i dva. A tvůj největší úlovek zatím? To bylo a co to bylo? No, kapr v Poršově. Vodní pila Peníkov u Českého Rudolce na Jindřichohradecku se nově zapsala mezi nejcennější české památky. V Jihočeském kraji jsou 30. Tyto památky mají větší šanci získat dotaci a těší se i většímu zájmu turistů. Stojí tu od začátku 17. století. Pila, kterou pohání voda z rybníka, tu příležitostně fungovala až do 70. let minulého století. Pak začala chátrat, rozpadlo se velké vodní kolo, venkovní vodní cesta a zbortily se kamenné zdi. Vnitřní vybavení se ale díky příznivým okolnostem zachránit podařilo. Díky tomu, že ten pan, který koupil ten mlýn jako rekreační chalupu, tak si tam vlastně skladoval sem tam nějakou lodičku, nějaký nábytek a tím pádem se staral o tu střechu, aby mu do toho nepršelo. A díky tomu se vlastně zachovalo to vnitřní vybavení. Opravy se vodní pila dočkala až v letech 2001 až 2005 a dnes je opět celý systém funkční. Ucítit vůni řezaného dřeva tu můžete od května do září, kdy se tu o víkendech úderem 15. hodiny pravidelně koná ukázkový pořez. Za trochu nostalgie sem přijeli i manželé Valentovi z Plané nad Lužnicí. Protože manžel pochází z rodu, který byl po 300 let majitelem Zablatského mlýna. A jako malý klučina si pamatuje, že podobná pila byla součástí toho mlýna, tak proto se chtěl podívat a vrátit se tak trošičku do dětských let. Probíhá to tak, že se vlastně pustí voda přes hráz do vantroku, pak se voda pustí, když se vantroky naplní, tak se vlastně pustí voda na velké vodní kolo a to nám potom pohání samotný ten rám pily a zároveň vozíček do toho řezu.
A za ním je potom ještě malé vodní kolo, které vlastně má pomocnou funkci po dořezání, že nám vrací voziček pomocí vody zpátky. Úplnost a zachovalost vybavení je unikátem a i z evropského hlediska výjimečný. Vila byla proto nově prohlášena za národní kulturní památku. Co tento prestižní status památce přinese, zatím její průvodkyně Hana Langová neví. Udělali z nás národní kulturní památku a v podstatě nikdo z nás neví, co to pro nás bude znamenat. Protože zatím jsme byli technickou památkou a spadali jsme vlastně pod Dačice jako pod památkáře a teď už nám bude možná poručit někdo z vyšších míst, ale my nevíme kdo. Vendula Kostohryzová, Jihočeská televize. Ze Zpráv plus Jihočeské televize je to vše. Přeji vám hezký zbytek dne. www.kamen-ck.cz Společnost Kima, specialista na jihočeské reality, nabízí k prodeji družstevní byty v Plané nad Lužnicí bez nutnosti zřízení hypotéky. Splácejte svůj nový byt formou nájmu. Více na www.bytyplaná.cz. Restaurace, pivnice a prostorná terasa hotelu Lužnice je otevřena všem. Přivítáme rádi nejen rodiče s dětmi, vodáky, cyklisty, ale i firemní zákazníky. Čeká na vás pivo jako křen, výborné jídlo od kuchařů z českého národního týmu a pivo lustr, který jinde nenajdete. Přijďte k nám a uvidíte víc. Léto se blíží a prázdniny začínají v Třeboni. Multižánrový rodinný festival okolo Třeboně letos nabídne jedinečný koncert skupiny Krištof v zámeckém parku. Dále Hradišťan s Jurou Pavlicou, Nezmary, Nebe a mnoho dalších. Rádi uvidíme i naše malé diváky, počítáme s nimi. Festival okolo Třeboně. 27. až 29. června na zámku v Třeboni. Vše na okolotřeboně.cz. Dobrý den, dnes je hostem Studia Z Lubomír Bureš, který je krajským ředitelem Hasičského záchranného sboru. Dobrý den. Dobrý den. Pane řediteli, my si spolu budeme povídat o vrcholné sportovní akci, když to tak nazvu, a to je mistrovství republiky v požárním sportu, které se uskuteční na konci června tady u nás v Českých Budějovicích. Řekněte mi z vašeho pohledu, jak významná je to událost. Tak vzhledem k tomu, že to je akce, která se opakuje, jak se říká, jednou za 10 let, a ne, je to jednou za 14 let, tak pro nás je to samozřejmě významná událost, která se k nám vrací teda po 11 letech, protože ten cyklus není úplně dokonalý, takže po 11 letech se k nám ta mistrovství vrací. Ovšem vrací se v podobě poměrně pozměněné. Máme teď mistrovství společné profesionálních i dobrovolných hasičů, takže ten rozměr té akce je podstatně širší, než byl před 11 lety. V jakém termínu se uskuteční mistrovství republiky? Jak už jste řekli, je to na konci června, je to poslední červnový víkend, ale připočteme k tomu ještě ten pátek, takže zahajujeme 27. v pátek a končíme 29. června v neděli. Kde se bude závodit? Máme dvě místa, protože
ty podmínky nám dovolí pouze to, že na výstavišti České Budějovice zahajujeme ten první den, ten pátek, výstupem na věž, tam budeme mít postavenou mobilní věž, tak tam se diváci budou moci seznámit s tím, co možná ještě nikdy neviděli, výstup na věž Hákovým žebříkem. A zároveň ten den v pátek je tam slavnostní zahájení, napřed je ten výstup na věž a pak je to slavnostní zahájení. A v sobotu a v neděli se přesouváme na Sokolský ostrov, na atletický stadion a tam poběží všechny ostatní disciplíny až do té neděle, kdy v odpoledních hodinách bude slavnostní zakončení a zároveň vyhlášení absolutních vítězů. To mistrovství republiky je společné, myslím tím, jak pro profesionální, tak i dobrovolné hasiče. Kolik týmů se zúčastní té soutěže? To mistrovství je společné pro profíky i pro dobrovolné hasiče, ale zároveň samozřejmě v té kategorii dobrovolných hasičů je společné pro muže i pro ženy, takže těch týmů bude doopravdy hodně. Máme celkem 45 týmů, protože jsou tam jednotlivé krajské reprezentace profesionálních hasičů ze všech krajů, jsou tam reprezentace dobrovolných hasičů ze všech krajů a tam je to teda v kategorii muži i ženy. A potom ještě bude startovat Česká hasičská jednota, Moravská hasičská jednota a podnikových hasičů. Z toho vyplývá, že to bude opravdu veliká akce, že tady bude spousta lidí. Kolik lidí se dá očekávat, že sem přijede právě v souvislosti s mistrovstvím republiky v požárním sportu? My očekáváme, co víme konkrétně, jsou samozřejmě počty sportovců, rozhodčích technické čety, případně hostů, které jsme pozvali. Počasí nám ukáže, kolik přijde diváků, ale já myslím, že to je tahák i třeba při horším trošku počasí. Jenom těch závodníků je 620. To znamená, že diváci uvidí opravdu širokou plejádu závodníků z celé republiky. My budeme rádi, když přijdou fandit těm jihočeským týmům. Já očekávám, že kolem toho mistrovství se bude pohybovat takových 1200-1300 lidí, včetně diváků. Jak dlouho se taková akce připravuje? No dlouho. My jsme začali už v listopadu a pomalu jsme si říkali, že to je pozdě, takže ten půl rok na přípravu, tři čtvrtě rok je tak ideální, protože je potřeba nasmlouvat spoustu věcí, zařídit, sehnat partnery, samozřejmě, kteří naší akci podporují. Pojďme k našemu týmu, k jihočeskému výběru. Tak jakým způsobem se připravoval? Vy určitě o nich víte, takže se tomu věnovali delší dobu. A jakou mají reálnou šanci třeba na umístění? Kde byste je rád viděl? Na jaké příčce? Ta příprava na tohle mistrovství nebyla zahájena ani letos, ani loni. Ta byla zahájena už před mnoha lety, kdy jsme ustanovili nového trenéra, nového vedoucího družstva. A řekli jsme si, že tu formu musíme dlouhodobě ladit k tomuhle mistrovství, protože rádi bychom tady v jižních Čechách ukázali divákům, že jihočeští hasiči umějí, takže jsme ty nafázovali jak nábor nových sportovců, které vybíráme z řad teda našich hasičů, právě k tomuto datu. A naše místo obvykle bývá někde v půlce tabulky, v půlce výsledkové listiny. Samozřejmě, že bychom se rádi vrátili někam, kam patříme, což je nějaké čtvrté, páté místo, tam si myslím, že určitě patříme. Nepatříme mezi favority soutěže, to zcela jistě ne, ale jsme takový ten možná čertí, který vyskočí, snažíme se. Černý kůň soutěže. Černý kůň soutěže, děkuji. Já bych rád nás viděl na pátém místě, ale je to sport jako každý jiný. Jeho český tým se vylosoval číslo 16. Jak je to důležité mít takové číslo? Bude někdo, kdo s námi se bude zápolit, soutěžit v té disciplíně, někdo, kdo nás potáhne? No, my jsme losovali za profesionální hasiče, se na poradě krajských ředitelů startovní čísla losují. Na mě teda zbylo, nebo já jsem to losování organizoval, takže na mě zbylo, vylosoval jsem si číslo 16 a v tu chvíli jsem nevěděl úplně, jestli jsem spokojen nebo nejsem. Takže první, co bylo, když jsem viděl 16, tak jsem volal našemu vedoucímu družstva a v podstatě nezáleží úplně na tom pořadí. Záleží, jak jste správně řekl, kdo s náma běží. A zatím to vypadá, že s náma poběží Plzeňský kraj, který patří k favoritům soutěže a ten nás bude táhnout. Je to samozřejmě lepší někoho, kdo vás táhne, než když se musíte ohlížet dozadu. Takže z tohohle pohledu ta 16 byla dobrá. Důležitá informace pro diváky, když se budou chtít přijít podívat, tak platí se vstupné nebo ne? Ne, vstupné se neplatí, to vstupné je samozřejmě zdarma, nebo vstupné žádné není, takže stadiony i výstaviště jsou otevřeny divákům a rádi všechny uvidíme.
S tím souvisí i doprovodné akce s tím mistrovstvím republiky. Vy budete mít na výstavišti takovou zajímavou akci. Můžete na to diváky pozvat, o co půjde, nějakou výstavu? My jsme se rozhodli, že když už tady máme tolik sportovců, tolik techniky, když už ten divácký zájem předpokládáme, že bude, protože z let minulých vím, že ten zájem je hodně ze strany dobrovolných hasičů, tak jsme se rozhodli u příležitosti toho mistrovství vystavit požární techniku všeho možného druhu, od klasických cisteren až po třeba čluny a dekontaminační stany a podobně, takže to proběhne ta výstava na výstavišti České Budějovice v ten pátek. Jestli je tam připravena i historická technika, je tam výstavka spolupráce jihočeských a rakouských hasičů, takže myslím si, že bude co k vidění a budeme tam mít i takové překvapení, budeme tam mít v podstatě premiéru, určitě českou premiéru výstavy nového žebříku. Hostem Studia Z byl dnes Lubomír Bureš, krajský ředitel Hasičského záchranného sboru. Díky za rozhovor a na viděnou. Děkuju taky a na viděnou. Dalším hostem je Jan Ježek, reprezentant Jihočeského kraje, který nás bude tedy reprezentovat na mistrovství republiky v požárním sportu, které se uskuteční 27. až 29. června v Českých Budějovicích. Dobrý den. Dobrý den. Honzo, já se vás zeptám nejprve na to, kolik členů má náš tým? Takže náš tým má 10 členů, trenéra a vedoucího. 10 členů, odkud jsou, z kterých stanic, z kterých měst? Takže je to výběr Jihočeského kraje a vlastně do tohohle výběru se vždycky probojou jakoby podle výsledků těch 10 nejlepších. No a většina jich je z Jindřichova Hradce, dva jsou ze Strakonic a dva jsme z Českých Budějovic. Jakým způsobem jste se připravovali na domácí šampionát? Tak na domácí šampionát, o tom se vědělo už nějaký rok dopředu, takže příprava probíhá už jakoby několik let, takže dost intenzivně a dobře. Vy sám jak dlouho děláte požární sport? Požární sport dělám 13 let, co jsem u hasičů, u profesionálních. Ten požární sport se skládá ze 4 disciplín, pokud se nepletu. Ano. Vaše parádní disciplíny, které to jsou, které máte rád? Takže tak rád mám všechny, ale parádní disciplína moje je věž teda. To znamená výstup do čtvrtého podlaží věže? Výstup do čtvrtého nadzemního podlaží cvičné věže. Možná pro člověka, který to nikdy neviděl, tak za jak dlouho se dá vylézt tak vysoko? Tak můj čas je 14.20, jinak český rekord je 13.48 a světový je 12 a něco. Je nějaká speciální příprava na ten domácí šampionát, na tak velkou akci, která se navíc koná u nás na jihu Čech? Tak směřovali jsme k tomu vlastně už několik let tu přípravu a proto jsme dost jakoby nejenom trénovali doma, cvičili, ale objížděli hodně soutěží, aby se nováčci, hlavně nováčci, vysoutěžili a dneska jakoby letos byli trošku sebevědomí. Z kolika disciplín se skládá požární sport? Je to ze 4 disciplín, je to štafeta, 4x100 metrů, potom je to požární útok, výstup do čtvrtého nadzemního podlaží a 100 metrů překážek. Mě by zajímalo, jak vypadá ta poslední finální fáze přípravy na mistrovství republiky. Jestli je to už méně o síle a víc o výbušnosti, rychlosti, případně souhře? No, poslední fáze. Poslední fáze je spíš jakoby už ani ne tak tréninková, jakoby objemová, ale hlavně soutěžit a vychytat maličkosti. To asi hraje velkou roli třeba u té štafety, předpokládám, protože je to asi jako u sprintu v podstatě, když si předávají štafetový kolík, tak je důležité, aby ta souhra klapala. Přesně tak, je to nejenom u té štafety, ale ve všem, je to pořád tým, 7 lidí nebo ve štafetě 4 lidi a vždycky někdo něco může pokazit a tak se to musí všechno sehrát do poslední maličkosti. Už jsme se o tom bavili s panem ředitelem Burešem. Vaše ambice na tom mistrovství republiky, kolik tam bude týmů a jak vysoko byste reálně mohli dosáhnout? Tak bude tam celkem 16 profesionálních týmů a pan ředitel by chtěl být pátý, dost nám věří, ale my si věříme tak na to 6., 7. místo. Předpokládám, že i v tom požárním sportu padají rekordy. Je nějaký takový opravdu zajímavý rekord, který držíte třeba vy nebo někdo z našich českých hasičů? Některý z těch zajímavých rekordů, který by stál za vypíchnutí takzvaně? Tak rekordy určitě padají. Teď si teda moc nespomínám, ale určitě světový rekord, myslím si, že držíme jako Česká republika v požárním útoku. A jako Česká republika, jak třeba si stojíme, když potom je velká akce typu mistrovství Evropy nebo mistrovství světa? Máme nějaké medaile?
máme. Náš tým reprezentantů si stojí dost dobře. A na první místa ty většinou obsazují ruské země, Rusko, Bělorusko, ale kluci naši přivezli už i stříbro, bronz a takhle. Uh-huh. Co nervozita, jakou hraje roli při takovém závodu? Teď, když jste říkal, že se připravujete několik let na mistrovství republiky, přijde ten den, v podstatě ta hodina, kdy musíte prodat všechno, co jste se naučili, co jste natrénovali, tak jakou roli tam hraje nervozita? Tak nervozita, to je individuální, každý je určitě nervózní, ale proto jsem říkal, že závodíme a objíždíme ty soutěže, aby právě hlavně ty nováčci vyzráli a už si z toho nic nedělali a prostě odvedli pořádný normální standardní výkon. Hmm. Pro diváky, kdybyste měl pozvat diváky na největší atrakci toho požárního sportu, tak v čem spočívá? Tak určitě ten výstup do 4. nadzemního podlaží, který bude teda 26. myslím. 27. 27. pardon. Hmm. A to je totiž disciplína, která není moc tak vidět, a hlavně tady v Budějcích moc ne. A budou tam určitě jako padat dobrý časy a bude tu vlastně to nejlepší z republiky a je to hodně zajímavý i na pohled. Dobře. Honzo, moc děkuji za rozhovor. Budu přát hodně štěstí, hlavně jeho českému výběru, ať vám to vyjde. Dobře, děkuji. Nashledanou. Na viděnou. Pohodový den, doufám, že jste prožili příjemný víkend a pokud ještě nemáte plány na příští týden, tak mám pro vás několik tipů. Všem hasičům, a to jak profesionálům, tak i dobrovolným, bude patřit poslední červnový víkend v Českých Budějovicích. Záchranáři změří síly na mistrovství republiky. První den je čeká v areálu výstaviště od 1 hodiny náročný výstup na cvičnou věž. V sobotu budou hasiči od rána bojovat na stadionu Sokola. Síly změří v běhu a štafetě s překážkami. Na stadion se vrátí i v neděli, kdy od 8:30 předvedou požární útok. Přeštěnice u Milevska se opět změní v jeden velký taneční parket. Opět po roce odstartuje dvoudenní hudební festival Open Air Music Fest Přeštěnice. V pátek bude hrát například Divokej Bill nebo MIG 21. V sobotu Olympici, Arakain, Škvor, 100 zvířat a spousta dalších. Prachatice o víkendu ovládnou tradiční renesanční slavnosti, které připomínají význam středověké obchodní stezky. Centrum města se stane historickým tržištěm a ožije průvody v kostýmech, renesanční hudbou, divadlem, nebudou samozřejmě chybět čermíři a kejklíři. Přijede tak jako kdysi dávno soumarská karavana s koňmi a povozy naloženými solí. Co se týká hudby, tak těšit se můžete na skupinu Mandraže nebo na Helenu Vondráčkovou. Teď tu mám pozvánku pro všechny milovníky koní. V sobotu jste srdečně zváni do Skal u Protivína, kde se bude konat 6. ročník jezdeckých závodů. Už v 9 hodin ráno bude na programu drezura. To hlavní, tedy parkour, ale odstartuje v 11 hodin. Uvidíte i westernové ježdění a hodně napínavý bude nejen pro jezdce, ale i diváky dostih poníků s možností uzavírání sázek. V Hluboké nad Vltavou se zase v sobotu slavnostně otevře nová překážková dráha Pardálův výběh. Tak pokud máte rádi aktivní zábavu, určitě byste na této akci neměli chybět. Ve 2 hodiny se na start postaví jihočeští sportovci. Uvidíte netradiční exhibici z řad týmů hokejistů Motoru, fotbalistů Dynama a volejbalistů Jihostroje. Program doplní i profesionální parkouristé a vítězové loňské plavby kuriózních plavidel ve Vyšším Brodě, tým Sokolníků. Ve 3 pak můžete na překážkách změřit cíly i vy. Nebude chybět ani doprovodný hudební program. Těšit se můžete například na Žlutého psa nebo Rozkrok. Před půlnocí pak celou akci zakončí ohňostroj. Následující pozvánka je k našim rakouským sousedům, konkrétně do regionu Pěrn-Prýl. O víkendu se tu budou konat slavnosti horských pastvin Almfest, které jsou opravdu nevšedním zážitkem. Složit budete moci maturitu z horských luk, čeká vás i projížďka vorem ve vodní nádrži a ochutnáte i pochoutky místní kuchyně. A určitě neprošvihněte sobotní večer, který bude patřit působivé noci horských ohňů. Na závěr tu mám pro vás tip na první červencovou sobotu na Vítkův hrádek, kde budou slavit 9. výročí otevření hradu a zároveň se oficiálně otevře vyhlídková plošina. Po celý den vám budou hrát country kapely, předvedou se vám šermíři, řemeslníci, děti si vyzkouší střelbu z kuší a hod sekerou, ti odvážnější vyzkouší cvičnou horolezeckou stěnu. Ve 2 hodiny odpoledne se z osady Svatý Tomáš na hrad vydá jízda králů s družinou a vy se k průvodu samozřejmě můžete přidat.
Přeji vám úspěšný nový pracovní týden a budu se na vás těšit zase u dalšího vysílání Jihočeské televize.